Tady dost lidí, jako jsem zvědavý, co s tím chtějí dělat. No, trošku se to rozrostlo, včeliška. No, kliknou se vypnou proud. Oni vědí, kde jsou agregáty, takže prostě první, co bude, tak přijde komando a vypne proud. Tady nastane ticho, spustí se jejich ampliony. Ale já jsem měl včera na té extázi, jak mi bylo zle, jak jsem měl podivnou vizi. Právě tyho, jsem viděl tyhle, jako viděl jsem armádu. Tak jdem.